žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 19.10 Renesance ze směru k Slavonice, pravidelný příjezd do 13:36, přijde na nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd do 13:37. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 632 Rožmber ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 15:33, přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15:40. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8365 ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 15:36, přijede k nástupišti číslo 2 na 7. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava město, pravidelný odjezd v 15:36. Dejte pozor u první koleje. Po první koleji projede vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 637 Rožmberk ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16:18, přijede k nástupišti číslo 2 na 7. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16:26. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14832 ze směru Přebíč, pravidelný příjezd 16:08, přijede k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak zde jízdu končí. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1917 Renesance ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 16:22, přijede k nástupišti číslo 2 na 9. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Slavonice, pravidelný odjezd 16:23. Dejte pozor u první koleje. Po první koleji projede vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 637 Rožmberk ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16:18, přijede k nástupišti číslo 2 na 7. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16:26. Vážení cestující, rychlík číslo 637 Rožmberk ve směru Brno hlavní nádraží odjet od nástupiště číslo 2 ze 7. koleje. Pravidelný odjezd 16:26. Stanice Jihlava. Osobní vlak číslo 8366 ze směru Jihlava město, pravidelný příjezd 16:21, přijel k nástupišti číslo 1 na 2. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 16:22. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu.
Na nástupišti číslo 2 deváté koleji ukončíte nástup do spišného vlaku číslo 1917 Renesance ve směru Slavonice. Pravidelný odjezd 16 hodin 23 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Dejte pozor u přechodu na druhém nástupišti a u první koleje. Projede vlak. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2 7. koleji ukončíte nástup do rychlíku číslo 637 Rožmberk ve směru Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 18419 ve směru Obrataň a Tábor, pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut, bude přistaven k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14847 ve směru Třebíč, pravidelný odjezd 17 hodin 43 minuty, bude přistaven k nástupišti číslo 2 na 7. koleji. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14847 ve směru Třebíč odjet od nástupiště číslo 2 ze 7. koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, rychlík číslo 630 Rožmberk ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 33 minuty, přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Plzeň hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 17 hodin 40 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 8373 ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 17 hodin 36 minut, přijede k nástupišti číslo 2 na 9. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Jihlava město, pravidelný odjezd 17 hodin 37 minut. Ze směru Slavonice, pravidelný příjezd 17 hodin 36 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 17 hodin 37 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1914 Renesance ze směru Sahonice, pravidelný příjezd 15 hodin 36 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Havlíčkův Brod, pravidelný odjezd 15 hodin 37 minut. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Osobní vlak číslo 8365 ze směru Havlíčkův Brod, pravidelný příjezd 15 hodin 36 minut, přijede k nástupišti číslo 1 na druhou kolej. Vlak dále pokračuje, pravidelný odjezd
15:37. Stanice Jihlava. Spěšný vlak číslo 19:14 Renesance ze směru k Savonice. Pravidelný příjezd 15:36. Přijel k nástupišti číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru k Havlíčku Brod. Pravidelný odjezd 15:37. Prosím, ukončte nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, 7. koleji, ukončíte nástup do rychlíku číslo 632 Ražíme ve směru Veselý nad Lužnicí, České Budějovice, Ražice a Pozemňaný nádraží. Pravidelný odjezd 15:43. Vážení cestující, osobní vlak číslo 14:835 ve směru Třebíč, pravidelný odjezd 15:43, bude přistaven k nástupišti číslo 1 na čtvrtou kolej vpravo. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1, 4. kolej vpravo, ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 14:835 ve směru Třebíč. Pravidelný odjezd 15:43. Vlak je připraven k odjezdu. Dejte pozor u první koleje. Po první koleji projede vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 639 Rožmberk ze směru Plzeň hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 18:18, přijede k nástupišti číslo 2 na 7. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd v 18:26. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 19:21 Renesance ze směru Havlíčku Brod, pravidelný příjezd 18:22, přijede k nástupišti číslo 2 na 9. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Savonice, pravidelný odjezd 18:23. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 první kolejí ukončete nástup do spěšného vlaku číslo 19:18 Renesance ve směru Havlíčku Brod, pravidelný odjezd 17:37. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, na nástupišti číslo 2, 7. koleji, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 14:847 ve směru Třebíč. Pravidelný odjezd 17:43. Vlak je připraven k odjezdu. Dejte pozor u první koleje. Po první koleji projede vlak. Přestupujte do rychlíku číslo 630 Rožmberk směr Plzeň hlavní nádraží, který odjede od prvního nástupiště z druhé koleje. Přestupujte do osobního vlaku číslo 14:847 směr Třebíč, který odjede od druhého nástupiště ze 7. koleje.